Ve studiu je Petr Mach, předseda strany Svobodných občanů. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. V první části rozhovoru budeme se ptát na obecné otázky, které postupně klademe všem zástupcům jednotlivých stran a hnutí, které kandidují v letošních parlamentních volbách, a v té druhé části se pak budeme věnovat konkrétním některým bodům vašeho volebního programu. Začneme českou ekonomikou. Jak víte, tak ta je teď, vykazuje tady velmi dobré tempo růstu, je v dobré kondici, čili otázka zní, co bychom v takové době, když se nám hospodářsky daří, měli dělat především? Tak já jsem vzděláním a původní profesí ekonom, takže trošku bych si dovolil relativizovat to, že se naší ekonomice daří. Já bych si představoval ekonomický růst kolem 6-7% pro ekonomiku, která je v sousedství zemí, které mají násobně vyšší životní úroveň, násobně vyšší platy. Měli bychom být v tom procesu dohánění a zdravé, svobodné ekonomiky světa můžou růst tempem 6, 7, 8, 9%. Takže my se tady dneska radujeme z tempa 1 nebo 2 nebo 2,2%. Tak jak se to vezme, tak třeba za druhé čtvrtletí to je 4,5%. No, tak to je prostě čtvrtletní výkyv, ale určitě to bude za celý rok, tak jak říkám. Ale dobře, je to relativní růst, tak to, co vám asi řekne každý ekonom, že stát nemá v takové situaci dělat dluhy, když ekonomika roste, tak případně se mají ty dluhy splácet. Takže to je to, co mě děsí, že vláda na ten příští rok opět schválila rozpočet s deficitem, to znamená, že chce vydat více, než kolik vybere na daních, o desítky miliard korun, a to mě děsí. Takže pokud ekonomika roste nadprůměrně, bohužel i to malé číslo je tedy nadprůměr, tak se nemají vytvářet další dluhy, ale naopak se mají dluhy splácet. Říkáte, co bychom neměli dělat, ale co dělat, čili splácet dluhy. No a jako ekonom hlavně musím říct, co bychom měli dělat, aby ten růst byl skutečně dynamický, rychlý, aby byl kolem těch 6, 7, 8%. Naše ekonomika musí být založena na elementární svobodě, že daně musí být nízké. Ne, že se budou daně zvyšovat a bude se nabírat více úředníků, aby všechny kontrolovali, všechny živnostníky kontrolovali, že se budou vytvářet nové úřady. To je to, co se děje teď. Ne, my potřebujeme rušit všechny nespravedlivé dotace, které jdou podnikatelům. Teď nemluvím jenom o Čapím hnízdě, ale to je celá řada dotací. Miliardy se takhle rozdělují nespravedlivě, že to jeden hotel, jedna hospoda dostane, druhý to nedostane. A samozřejmě jsou u toho úředníci, kteří to musí nějak rozdělovat a pak policie kontrolovat, jestli se tam nepodvádí, nekrade. Takže toto přerozdělování tu ekonomiku brzdí. Kdybychom místo těch dotací snížili daně všem, tak to je to, co by pomohlo. Co bychom měli dělat pro to, abychom zlepšili úroveň českého zdravotnictví? Tak já si myslím, že na jednu stranu máme zdravotnictví v určitých oblastech na špičkové úrovni, že se nemáme za co stydět. Na druhou stranu ten způsob financování je ještě takovým reliktem socialismu. Máme několik zdravotních pojišťoven, které ovšem si nemohou ve skutečnosti konkurovat. Každá musí nabízet to stejné a to, co vyberou od klientů, pojištěnců, vlastně není pojištění, je to 13,5% daň, která se navíc mezi těma pojišťovnama ze zákona rozděluje, takže kdo tam má více těch, co čerpají více, tak získá peníze zase od těch druhých. Takže to, co my potřebujeme, to, co my jako svobodní chceme, aby když už tady máme teda řadu pojišťoven, aby mezi nimi existovala skutečná konkurence, aby si občan, pacient mohl vybrat to, co mu lépe vyhovuje. Jak zastavit odchod lékařů do zahraničí? Tak odchod lékařů do zahraničí zastaví jediná věc, když se platová úroveň u nás a v zahraničí srovná. To znamená, že buď by museli klesnout platy zdravotníků v cizině, nebo by museli stoupnout i u nás. Ale ne třeba na úplně stejnou úroveň, ne každý má chuť odcházet do ciziny, ale to je jediná cesta, jak zastavit odchod zdravotníků. A co chybí českému školství? Je to třeba více učňů? Tak to dneska všichni říkají. Ovšem je to tak, že problém našeho školství je obří v tom, že
Evropská unie nám diktovala kvóty, že 40% lidí má mít vysokou školu, takže je tady taková poptávka ze strany státu potom, aby vznikaly takové ty různé ekonomické a sociální obory. Přibývá studentů, kteří ovšem potom těžko najdou uplatnění. Prostě každý druhý u nás bude mít bakalářský titul, ale nebude vlastně umět pro praxi víc, než co dříve uměli absolventi středních ekonomických obchodních škol. Takže to je velký problém. Řadě rodičů vadí i taková sešněrovanost toho našeho školství a my jako svobodní si myslíme, že má existovat elementární spravedlnost a že jestliže ze státního rozpočtu jde školám nějaká platba na žáka, tak by ta platba měla být stejná bez ohledu na to, kdo je zřizovatelem té školy, jestli to je obec, anebo jestli to je soukromý nebo církevní subjekt. A dneska ty soukromé školy jsou diskriminované, jde ze státního rozpočtu na studenta, na žáka méně a tím pádem rodiče těch dětí, kteří nejsou ve státní, v obecní škole, tak musí doplácet na školném. Říkáte, že nám Evropská unie diktovala, že bychom měli mít 40% lidí, kteří jsou vzdělaní vysokoškolské, a není to málo? Co je to rozumná míra podle vás? No, tu rozumnou míru nemůže vymyslet žádný úředník, ani politik, ani z Bruselu, ani z Prahy. Víte, vždycky vysoká škola je takový vrchol toho studia, terciální vzdělání a prostě pokud tam uměle rozhodnutím Bruselu nebo státu jde studentů příliš... Já se neptám, já se ptám na to, co si myslíte, že je správně. No, kdyby to bylo optimální, takže ti lidé jsou vzdělaní, jak společnost potřebuje, kolik bychom měli mít vysokoškolsky vzdělaných lidí v populaci. My to poznáme tak, že najednou začne být poptávka po řemeslnicích, bude jich málo, ty ceny za řemeslné služby půjdou nahoru. Stát taky uměle požadoval po všech možných úřednicích a policistech, aby si dodělali bakalářské vzdělání, aniž by to ve skutečnosti pro ten svůj život potřebovali. Takže nechme to na lidech a ten stát nemá různými triky směřovat ty lidi tak, aby studovali to, co si přejou, nějaké kvóty. Jaké nedostatky má Česká republika v bezpečnostní oblasti? Tak zaplať pánbu, my jsme stále ještě krásnou a bezpečnou zemí, když to člověk srovná s tím, co se děje na západ od nás. Bohužel západní Evropa je nakažena tou současnou vlnou islámského terorismu. Vypadá to, že proti tomu neumí bojovat a naší jedinou odpovědností je, aby se toto nepřeneslo k nám, aby Česká republika zůstala bezpečnou zemí. Takže co proto máme dělat? Proto je pro nás klíčové jenom to nepřipustit žádné kvóty, nic na ten způsob, uchovat si naši vlastní azylovou politiku, nenechat si od Evropské unie nadiktovat nějaké jejich, podle jejich přání pravidla, komu a jak udělovat azyl. Takže mělo by to zůstat na nás, to je strašně důležité, protože to, co se děje například v Itálii, že tam různé organizace, soukromé, neziskové, vláda, Evropská unie vozí migranty do Evropy, to je něco, co by u nás bylo trestným činem převaděčství. A my ale nemáme šanci změnit politiku italské vlády, takže my se musíme starat o nás a ta jediná naše odpovědnost je nepřinést tenhle problém do České republiky, nepřijmout žádnou kvótu. Rusko proti nám vede takzvanou hybridní válku, potvrdili to vojenské autority jak v Moskvě, tak v Praze. Nezanedbáváme takové nebezpečí? Já nevím, co dělají tajné služby, ale každopádně to, co se tím asi myslí, jsou různé mediální války a ovlivňování toho, co kde se kde v médiích objeví. No, já bych viděl ne vytváření dalších úřadů pro potírání hybridních hrozeb, to, co udělala tato vláda. Já si myslím, že každý občan by měl být soudný a odpovědný a vědět, že ne všechno, co čte na internetu nebo co slyší, co vidí v televizi, co slyší v rozhlase, musí být nutně pravda. Každý by si měl podle vlastní soudnosti ty zprávy a pseudosprávy filtrovat. Proč se podle vás nedaří výrazně zlepšit poměry v oblastech, kde žijí takzvaně sociálně nepřizpůsobiví občané? Tak velký problém je ten takzvaný příspěvek na bydlení, který se stal takovým zdrojem mafiánského příjmu, kdy ty organizátoři ubytoven čerpají přímo tady tu státní dotaci, dostávají nájemné, které je často vyšší než v docela solidním bydlení ve městech a přitom je to za velice nuzné bydlení. Takže
tato dávka by se podle Svobodných měla zcela zrušit. Takže pokud někdo má nízké příjmy, malé příjmy, no tak bude bydlet zřejmě v tomu odpovídajících podmínkách, nebude mít třeba tak luxusní koupelnu jako někdo jiný. To se nedá nic dělat. Ale je potřeba, aby i ti Romové měli možnost najít práci. Teď v létě v Košířích, kde bydlím, tak probíhaly rozsáhlé výkopové práce. Já jsem viděl, že tam spousta Romů dřelo na těch výkopových pracích a poctivě si vydělávalo peníze. A je potřeba jim to umožnit. A ne, aby zákoník práce je sešněroval tak, že se nikomu nevyplatí je zaměstnávat. Připomenul jste, že původní profesí jste a vzděláním ekonom. Považujete za varující, že Česká republika zatím nezreformovala penzijní systém? Tak ve skutečnosti se děje to, že ten penzijní systém se docela přetváří a reformuje, aniž by se to řeklo nahlas. Neboli posouval se velmi výrazně ten věk odchodu do důchodu a také se zmenšoval poměr mezi průměrným vypláceným důchodem a průměrnou mzdou. Takže vlastně došlo k tomu, že se ten systém nějak do rovnováhy dostává. Jinak to nejde. Prostě peníze v rozpočtu nebyly na to, aby se stále do důchodu chodilo před 60 a aby ten poměr zůstal skoro u 50% průměrné mzdy. Takže k té reformě ve skutečnosti dochází. Problém je spíš v tom, že ty minulé vlády ten systém kazily, že udělali nějaký systém povinných fondů, pak další vláda to rušila. To bylo takové nepromyšlené. Já si myslím, že jediné rozumné by bylo respektovat, že tady máme tento průběžný systém, že lidé, kteří jsou v důchodu nebo půjdou do důchodu, tak mají nárok za svá odpracovaná léta na ten důchod. A stát by měl pouze těm mladším lidem trošku otevřít prostor tím, že by platby do toho důchodového systému byly o něco nižší, aby se lidem otevřel v peněžence prostor pro to, aby se nějak zajišťovali nad rámec toho státního důchodu ještě sami, aby si mohli pořídit nemovitost, aby si mohli něco naspořit a tak dále, aby prostě nebyli závislí pouze na tom státním důchodu. A zastropování věku odchodu do důchodu, to je v pořádku? To je jenom taková politická taškařice, protože nikdo budoucím důchodcům nemůže slíbit, co bude za 10, jaký věk odchodu do důchodu schválí vlády za 5, za 10, za 15, za 20 let. Takže pokud někdo schvaluje dneska nějaký strop pro rok 2020, tak je to jenom taková legrace, které nemůže nikdo věřit. U mikrofonu je předseda Strany svobodných občanů Petr Mach. Teď se zaměříme na váš volební program. Slibujete, že doplníte dálniční síť o propojení krajských měst. Jak toho dosáhnete? Tak zaprvé chceme, aby vůbec se změnila koncepce budování dálniční sítě. Protože dneska je přijata nějaká koncepce, je to taková mapka, jaké dálnice by se měly dodělat. To jsou ty známé dálnice, které má vést třeba z Hradce Králové na Olomouc. To jsou prostě ty nedodělané úseky. Ale my chceme, aby se ta mapka té budoucí sítě změnila tak, aby se propojila krajská města. A my to považujeme za důležité, aby například nebyla Praha tak strašně moc zatížená i těmi auty a kamiony, kteří vůbec do Prahy nechtějí, kteří jedou například jenom z východu na západ, tak proč by nemohli z Jihlavy se vydat po nějaké nové dálnici, která by vedla přes jižní Čechy rovnou na Plzeň a té Praze se vyhnout. Takže zaprvé oni by si zkrátili cestu, propálilo by se méně nafty a Praha by nebyla tak přetížená. Takže já teď neříkám, že se to všechno dá postavit za jeden rok nebo za 4, ale pokud se přijme ta nová koncepce, pokud si namolujeme novou síť, které chceme jednou v budoucnosti dosáhnout, tak najednou můžeme už přemýšlet, jestli ten příští rok se nepostaví kus této dálnice nebo kus jiné. Zaměříme pozornost policie na skutečné piráty. Jak to myslíte? Tak teď mluvíte zřejmě o dopravní policii. Ne, já cituju váš program. Ale aby tomu všichni rozuměli, tak je to vytrženo z kapitoly doprava, ano. Takže máme na mysli piráty silniční. Jde o to, aby policie stíhla to, co je skutečně nebezpečné, a ne to, co je banální a nikomu neškodí. Takže pokud někdo jede nějaký krátký úsek, kde nikoho neohrožuje a nemá zapnutý bezpečnostní pás, tak riskuje sám svůj život.
a proč by za to měl dostávat 3 nebo 4 trestné body, a na druhé straně bude policii unikat někdo, kdo dělá skutečně nebezpečné manévry na té dálnici. Takže jde o to, aby policie si nezjednodušovala činnost, aby neseděla za bukem někde, kde končí obec a už je přirozené tam zvýšit maličko rychlost a chystat se na vyšší rychlost mimo obec, aby tam prostě jenom se nesnažila ty řidiče nachytat. Takže jde o to, aby stíháni byli ti, co skutečně ohrožují druhé, a ne ti, co udělají banální přestupek, který nikomu neškodí. Propagujete štíhlý stát a vstřícné úřady. Které úřady vidíte jako adepty na zrušení? Máme dlouhý seznam, těch úřadů je asi 40, takže můžeme jít postupně, můžeme brát ty, co zavedla tato nová vláda. Já už jsem zmínil na začátku rozhovoru ten nový úřad pro potírání hybridních hrozeb, to je asi 20 nebo 50 úředníků, kteří sedí někde v kanceláři a dívají se, co se píše, kde na různých webech, a jestli to je pravda, víte? Nebo není pravda, no to je veřejná informace, to každý ví, že ten úřad, že ten odbor vzniknul. No ne, že vznikl, ano, ale ta náplň jejich činnosti může být i jiná, nemyslíte? Může tam být možná i nějaká jiná náplň, ale to z toho zákona, co je jejich náplní, takže to si může každý ověřit. Já už dlouhodobě také argumentuji pro zrušení jednoho obřího úřadu, který se jmenuje CzechInvest, který je pověřený tím, aby uděloval investiční pobídky. My považujeme jako svobodní ty investiční pobídky za naprosto nespravedlivou věc. Proč má pár vyvolených firem dostat takzvanou pobídku, neboli odpuštěné daně z příjmu na dobu 10 let? Když tady většina podnikatelů platí ze zisku 19% daň a oni platí nula a platí nula po dobu 10 let. A proč to mají dostávat jenom ti velcí, co investují nad 100 milionů a ne ti menší? Takže to je velmi nespravedlivá věc a s každou takovou nespravedlností se pojí vždycky nějaký úřad. Takže máme dlouhý seznam. Jak chcete přimět úředníky ke vstřícnosti? To se zase vracím, to není vytrženo, to tak píšete v tom vašem programu. Tak dalo by se k toho docílit třeba změnou těch úředních hodin, protože pro mnoho lidí dneska jsou úřady otevřeny v době, kdy lidé pracují, a pak už jsou tam ve špičce fronty, když se chýlí pracovní čas. Takže změnou pracovní doby těch úřadů by se dalo docílit větší vstřícnosti tím, že by více věcí šlo odbavit jednoduše přes internet. Dneska je každý zvyklý, že si otevře počítač a koupí si třeba letenku na svoji dovolenou, udělá platbu kartou, všechno to funguje, ale úřady jsou takové zkostnatělé a spoustu věcí prostě nevyřídíte jednoduše přes internet. A to by se mělo změnit. Slibujete, že omezíte moc politiků a úředníků. Můžete to rozvést? No, my bychom si představovali, aby ta jejich moc byla základním způsobem omezena v Ústavě České republiky. Ústava samozřejmě vymezuje moc politiků, ale řekl bych nedostatečně. My bychom si přáli, aby ústava zakazovala zadlužování. My jsme o tom mluvili na začátku, že to je problém, že i v tom období, kdy ekonomika roste, tak politici zemi dál zadlužují. Já mám příklad pár zemí, kde si do ústavy dali zákaz zadlužování. Já jsem často říkal příklad Švýcarska, teď už můžu přidat příklad Německa. Těm zemím to velmi pomáhá. Pokud se nezadlužují, tak oni neplatí takové vysoké částky ze státního rozpočtu na úrocích bankám, protože se prostě nezadlužili, takže můžou v těch zemích mít nižší daně. Takhle bychom si přáli omezit moc politiků, moc zadlužovat zemi v naší ústavě. Já bych si přál, aby byla i omezena moc zvyšovat daně. To mají například ve Švýcarsku, kdy mají v ústavě přímo zapsány limity, kolik na nejvýš může být DPH. Proto tam mají tak nízké daně ve Švýcarsku. Přál bych si, aby i naše ústava omezovala právo politiků neustále si zlepšovat situaci tím, že prostě uvalejí na lidi další a další vyšší a vyšší daně. Když jste se, pane Machu, zmínil o daní z přidané hodnoty, píšete ve vašem programu Svobodných, snížíme a sjednotíme DPH na 14%. Proč právě takto a jak byste nahradili ten propad v příjmech? Tak my bychom samozřejmě raději snížili a sjednotili tu DPH na ještě nižším čísle, třeba 10, třeba 9, nebo těch průměrných 5, jako mají ve Švýcarsku, ale to až dokážeme osekat ty zbytečné výdaje státu ještě více. Takže my jsme propočítali jako Svobodní, že chceme ušetřit
přes 80 miliard korun zbytečných nebo proplýtvaných výdajů ve státním rozpočtu a tomu odpovídají i ty naše plány na snížení daní. Takže my jsme spočítali, o kolik by stát přišel, když by se snížila ta DPH na těch jednotných 14%, a když se bude dařit, tak budeme prosazovat snižování ještě na nižší číslo. Chceme Evropu, kde se svobodně žije. Ty myslíte co? Teď žijeme v nesvobodné Evropě? No tak my to tady natáčíme teď 1. září, kdy zase se ta svoboda o kousek zmenšila, takže nemůžete uvést na trh vysavač, který má příkon větší, než dovoluje Evropská unie, nějaká její nová regulace, takže ono neustále přibývá takový dalosti. Je to tak závažné, zrovna třeba, když jste uvedl tento případ, ovlivňuje to můj, váš život? No tak samozřejmě, že si nakoupíte ty vysavače třeba o něco dráž, když se omezí ta nabídka. To máte stejné, jako nám říkali, to je banální, že se zakázaly žárovky. No ale to, co se místo nich dostalo na trh jako náhražka, tak už nestálo 5 korun, stálo třeba 50 nebo 150 korun. Takže každá taková regulace samozřejmě někomu komplikuje život, někdo si ji třeba vůbec nevšimne. Chceme Evropu, kde se svobodně žije, a pro nás to znamená, že my místo těch bruselských různých směrnic, nařízení, si přejeme pouze dobrovolnou spolupráci, abychom mohli svobodně obchodovat, aby Čech s Němcem, s Francouzem, s Britem, Slovákem mohl svobodně obchodovat bez cel, bez překážek, aby padla i ta omezení, která existují dneska, že český řidič kamionu nemůže, když má volno v korbě, naložit další náklad, jenom protože to směrnice zakazuje. Takže my chceme Evropu, kde se svobodně žije, a k tomu svobodnému životu samozřejmě patří i bezpečnost jako základní podmínka toho, aby se dalo svobodně žít, tak musíme žít v elementárním bezpečí, a to tady bylo narušeno tou fatálně špatnou ničemnou migrační politikou, kterou udělalo Německo a potažmo Evropská unie se svými kvótami. To znamená, jaký je váš postoj k Evropské unii? Vystoupit? Vstoupili jsme referendem v roce 2004. Myslím si, že by bylo spravedlivé, aby o případném vystoupení se rozhodlo opět referendem, takže Svobodní podpoří určitě referendum o setrvání nebo vystoupení České republiky z Evropské unie. Já osobně budu doporučovat vystoupení z Evropské unie. Napsal jsem o tom knížku, jak vystoupit z EU, a myslím si, že by to bylo pro Českou republiku skutečně lepší, protože nám přeci nejde o ty dotace. Ty jsou byrokratické, platíme do Evropské unie peníze, něco dostáváme, ale často... Víc dostáváme, než platíme. No jo, ale tak teď řešíme, že v Praze 5, kde žiju, tak tam mají asi 270 takových obřích betonových truhlíků na květiny, které nefungovaly, teď jsou někde uskladněné. Takže my všechno tady to bereme chyba jako... Evropské unie, to je chyba nás, jak jsme si naložili. No protože když někdo v Evropské unii otevře nějaký dotační program, tak jsou úředníci, kteří to chtějí to čerpat za každou cenu, a pak to podle toho vypadá. Kdyby ty peníze zůstaly v kapsách lidí nebo v rozpočtu těch obcí, tak oni se rozhodnou pro to, co opravdu potřebují. Třeba by ta obec potřebovala opravit chodníky, ale ne, on nebyl evropský program na opravu chodníků. On byl evropský program na zkvalitnění ovzduší, tak vymysleli tady ty truhlíky, které ale nějak ovzduší neskvalitnili, naopak zahřívali celé to okolí. A co je tedy alternativou Evropské unie pro nás? Alternativou pro mě je Evropské sdružení volného obchodu, protože to je nebyrokratická instituce, tam nemají žádný parlament, který by jim nařídil kvóty nebo nějaké minimální sazby daní nebo jednotnou měnu euro, ne. Ty země jsou tam sdružené, mám teď na mysli Švýcarsko, Norsko, Island, Lichtensteinsko, asi se tam vrátí Velká Británie. Oni jsou sdružené za tím účelem, aby spolu volně obchodovali. Proto se to jmenuje Evropské sdružení volného obchodu. A mně se na tom líbí to, že se nepřehlasovávají. To, že vlastně stělesňují ty základní svobody, o které by nám mělo jít. Svobodný pohyb lidí, svobodný pohyb kapitálu, svobodný pohyb služeb a zboží. A to všechno ostatní přeci bez toho se obejdeme, bez té byrokracie, bez toho přerozdělování peněz skrze programy, které podle mě je naprosto škodlivé. Takže to je můj vzor evropské spolupráce. Koho chcete svým volebním programem oslovit především? Tak ta naše základní myšlenka je svoboda člověka. A ta samozřejmě
její omezení dopadá na různé lidi různě. Někdo jenom pociťuje ty vysoké daně, někoho se dotkne, že musí zavřít svůj kuřácký bar, kam mu chodili jenom kuřáci a nikoho jiného neobtěžoval. Takže to různé omezování svobody dopadá na různé lidi různě. Středoškolák si dneska nemůže přivydělat brigádou v nějakém obchůdku, kde se prodává pivo nebo alkohol. Prostě dochází k různému omezení, které lidé různě pociťují. A tak my zjišťujeme, že máme voliče skutečně z různorodých skupin obyvatel. Jsou to staří, jsou to mladí, jsou to vysokoškolsky vzdělaní, jsou to řemeslníci. Takže to je to základní pojítko, svoboda člověka. Co budete považovat za úspěch? My děláme teď všechno pro to, abychom získali nad 5%, protože nad 5% se dostáváme do sněmovny a já jsem kvůli tomu i složil mandát poslance Evropského parlamentu. Já teď už nejsem europoslancem, jsem člověk jako každý jiný bez politického mandátu a říkám, že pokud se někomu ty naše politické myšlenky líbí, pokud chce někdo machat dál v politice, tak volte svobodné, protože ta naše poslanecká sněmovna, to je místo, kde se rozhodují ty důležité věci. Není to nakonec Brusel. To byl předseda Svobodných Petr Mach. Děkuju, nashledanou. Děkuju vám, nashledanou.